Jak jistě víte, ve škole Čar a kouzel v Bradavicích jsou studenti hned první večer, co do školy dorazí, zařazováni do jedné ze čtyř kolejí pomocí moudrého klobouku. Tyto koleje nesou jména po svých zakladatelích a pochopitelně jde o Nebelvír, Mrzimor, Havraspar a Zmiozel. Jelikož má podle slov profesorky McGonagallové vaše bradavická kolej být něco jako vaše rodina, je k tomu potřeba i patřičný životní prostor. Právě proto mají studenti a studentky každé koleje k dispozici svoji společenskou místnost. Tam mohou hrát kouzelnické šachy, psát úkoly nebo pomlouvat neoblíbené profesory. V příběhu, který najdete na stránkách 7 knih o Harrym Potterovi, se hlavní protagonista v průběhu let podívá do 3 ze zmíněných společenských místností. Do té poslední se však nikdy nedostal. A právě proto si v této Potterově hodince povíme všechno, co víme o společenské místnosti Mrzimoru. Jak už jsem zmínil, Harry měl možnost navštívit i společenské místnosti ostatních kolejí, což se většině studentů obvykle nepodaří. Vlastně ani nevíme, jak moc je toto hlídáno. Jistě, studenti jen tak hesla nevyzrazují, ale možnost přivést s sebou nějakého kamaráda z jiné koleje by nemusela být takovou překážkou. Otázkou je, jestli vám to třeba podobizna buclaté dámy dovolí. Nicméně předpokládám, že není nijak obvyklé, aby si studenti mohli prohlížet i jiné klubovny. Do nebelvírské společenské místnosti se Harry pochopitelně podíval už svůj první školní den. A tuto útulnou místnost s krbem si jistě okamžitě vybavíte. Vždyť v ní Harry a jeho přátelé strávili spoustu času. Kromě již zmiňovaných činností například komunikovali skrze krb se Siriusem, nebo pozorovali, jak Fred a George zkouší záškolácké zákusky. Do místnosti z Miozelu se Harry dostal díky účinku mnoholičného lektvaru ve druhém ročníku. A to společně s Ronem. U Hermiony kouzlo neproběhlo tak, jak mělo díky kočičímu chlupu, a tak potom strávila ještě dlouhý čas na ošetřovně. Díky tomu však zjistili, že se vstup do zmiozelské společenské místnosti nachází ve sklepení a je přímo v jedné ze zdí. Heslo tehdy znělo čistá krev, jistě se ale pravidelně mění, stejně jako u podobizny buclaté dámy. Zmiozelská společenská místnost je dlouhá, nízká podzemní chodba s kamennými stěnami a stropem. Je v ní typicky nadzelenalé světlo, jelikož se nachází až pod jezerem. To společenská místnost Havraspáru se nachází v úplně opačném prostředí než komnata Zmiozelu. A to ve věži. Vstup najdeme na konci dlouhých točitých schodů a nachází se za dveřmi s klepadlem ve tvaru orla. Na rozdíl od dvou předchozích místností ovšem ke vstupu neslouží heslo. Po zaťukání na vás orel totiž vybalí otázku a na vás je odpovědět správně. Pokud odpověď neznáte, musíte počkat, než dorazí někdo další, aby vám pomohl. Tím se máte zároveň učit. Pokud tuto nástrahu přeci jen překonáte, dostanete se do kruhovité a velmi vzdušné komnaty. Modrá a bronzová zdobí v různých formách celou místnost, oblouková okna přivádějí do místnosti sluneční nebo měsíční svit, který obzvláště oceníte při pohledu na strop zdobený hvězdami. Kromě stolů, židlí a křesel pro studenty je v místnosti i socha zakladatelky Havraspáru Rowany. Ale teď už k poslední místnosti, do které se Harry nikdy nepodíval. Vstupuje se do ní ze stejné chodby jako do bradavické kuchyně. Když tedy projdeme kolem obrazu s mísou s ovocem, pomocí kterého bychom se ke skřítkům do kuchyně dostali, dorazíte až do místa plného sudů. A právě v jednom z nich se vchod ukrývá. Stačí na ten druhý sud od spoda, chcete-li na ten uprostřed ve druhé řadě, zaklepat, a to v rytmu slov Helga Mrzimorská. Což se mi teda nepodařilo nikde najít, jak přesně by tady toto klepání mělo znít, a sám jsem to z popisu nějak přesně nevyvodil. Takže pokud tento rytmus znáte, určitě mi napište nebo pošlete odkaz, jak ho provést, protože jednou se mi to určitě může hodit. Nicméně pokud se vám již zmiňovaný rytmus nepodaří trefit, nebo zaklepete na nesprávný sud, spustí se ochranný mechanismus, který narušitele potřísní octem. Zajímavé je, že ostatní společenské místnosti podobnou ochranu nemají. Na druhou stranu má zase tento vchod asi nejhorší zabezpečení ze všech jmenovaných. Rytmus ani místo se nemění, na rozdíl od hesel a otázek pro ostatní koleje. Možná i tohle neúplně napomáhá pověsti mrzimorských, kteří bývají častokrát bráni jako nejméně nadaná a inteligentní kolej, bez velkých úspěchů. Neměli bychom ale zapomínat na to, že i z této koleje vyšlo mnoho vynikajících kouzelníků a čarodějek, navíc její členové většinou oblívají vlastnostmi jako trpělivost, silná morálka nebo loajalita, které v životě mohou znamenat častokrát více než jiné schopnosti a vlastnosti. Ale zpět k naší cestě do společenské místnosti. Když už tedy student uspěje a podaří se mu drobnou stoupající chodbou projít do útulné kruhovité komnaty, zjistí, že tak lehce připomíná jezevčí noru. I dekoracemi zůstává místnost věrná znaku své koleje. Je laděna do žlutých a černých barev. Ve zdroji, který používám, je to dokonce popisováno něco jako včelí motiv, takže prostě střídající se černé a žluté pruhy.
Nábytek je z vyleštěného medově zabarveného dřeva, ze kterého jsou vyrobeny i vstupní dveře do chlapeckých i dívčích ložnic. Tam opět najdeme zmiňovaný typ nábytku s prošívanými barevnými přikrývkami. Místnost je rovněž hojně vyzdobena květináči s rostlinami a květinami. Kaktusy stojí na dřevěných kruhových policích, zatímco břečťany a kapradiny visí od stropu dolů v zavěšených měděných nádobách. Komnata je sice z velké části v podzemí, ovšem okna jsou umístěna tak, že přeci jen propouštějí denní světlo. Dokonce za nimi pozorní mrzimorští mohou vidět vlnící se trávu a místy pohyb nohou, které patří pravděpodobně jejich bradovickým spolužákům. Otázkou ovšem je, zda nejde rovněž o kouzla a sluneční svět a pohyb lidí není simulován pouze podobným kouzlem, jako třeba počasí na ministerstvu. Ve společenské místnosti rovněž nechybí obraz zakladatelky koleje Helgy z Mrzimoru. Její portrét trůní nad Krebovou římsou vyzdobenou rytinami jezevců a zakladatelka školy na něm často s radostí připíjí studentům na zdraví z malého zlatého pohárku se dvěma úšky. Kdyby tak věděla, co se s ním jednou stane. Na závěr bych ještě rád přidal pár slov, které vychází přímo od autorky tohoto díla. Může se totiž zdát, že obecně jiné koleje kromě Nebelvíru nedostaly v příběhu takový prostor a pro Mrzimor to asi skutečně platí nejvíce. K tomu právě můžeme přičíst to, že o jejich společenskou místnost hry v podstatě ani nezavadil. Jediné, co tušil z některých náznaků, je právě to, že se nachází v chodbě u kuchyní. Tak to ale původně v plánu J.K. Rowlingová neměla. Hlavní protagonista se podle ní měl do všech komnat dostat. Nakonec ale při psaní přehodnotila svůj názor a uvědomila si, že vlastně neexistuje žádný skutečný důvod, proč by se měl podívat právě do této společenské místnosti. Což je trošičku škoda, protože já bych se do ní rád nějakým způsobem podíval jinak, než v LEGO hře nebo v nějakých drobných ukázkách někde na internetu. Já doufám, že se vám dnešní díl Potterovy hodinky líbil. Rozhodně mi můžete dát vědět, která společenská místnost vás zaujala nejvíce a možná třeba i tohle by vás mohlo ovlivnit, do které koleje byste se chtěli dostat. Samozřejmě to není jenom na vás, rozhoduje moudrý klobouk, ale dát mi vědět o tom můžete. Teď už vám nemůžu vzkázat nic jiného, než to, že pokud se vám video tedy skutečně líbilo, moc by mě potěšilo, kdybyste mu dali like, případně začali kanál odebírat, pokud vás svět Harryho Pottera opravdu baví. Pokud byste mě chtěli přímo podpořit, můžete to udělat skrze tlačítko Připojit se, a nebo sdílet některé z mých videí. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu Potterovy hodinky, Magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.